Až slunce zajde, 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 až slunce zajde za ten mrak. No, vidíte, už zašlo. Mně totiž tady svítilo slunce přímo do očí a v tom se v mém domácím velmi improvizovaném studiu, teď ani nevím, já mám pootevřený dveře tamhle za sebou, nedá prostě natáčet, jo? Já jsem si tady rozsvítil pomocnou halogenku. Ale o co jde? Já tady provedu nefalšovaný unpacking, já už jsem teda ustřih ten krásný balík a potom mě napadlo, že to natočím. Jo, krásný nefalšovaný unpacking, tady jsem to odstříhal teďka a počkal jsem, až to slunce zajde, protože já jsem dostal z Hongu Kongu mikrofone, který jsem si koupil na čínském eBayi. Za celkem velmi rozumnou cenu, nakonec teď to vidíte v náhledu, teď to vidíte na obraze. No a skutečně pro mě se jeden mikrofon z toho čínského eBay už ztratil. Dokonce ten eBay je velice slušný, respektive pan PayPal, služba PayPal, jo, já si to prostě takhle pro radost přeškávám. Takže služba PayPal je opravdu bezpečná, tak už mě dvakrát psali, co s tím je a jestli chci... Až slunce zajde, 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 až slunce zajde za ten mrak. No. Teď mi tady bude takhle blbě svítit to sluníčko. Jo, já můžu na podzim a na jaře natáčet ráno nebo večer, podvečer. Jo, no, tak ono už to, ono to tam takhle celé dopoledne tam bylo ošklivo. No, takže ten jsem myslel, že dneska jsem zrovna psal opětovnou reklamaci, až slunce zajde, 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 až slunce zajde za ten mrak. To je taková mágie, jo, to je, jak teďka zpívají ty indiánský zpěvy, takový, jak mlátíte do bubínku a zvete heja, heja a podobně. To myslím, že dokáže každý asi tak já, jako já zpívat. No a tak jsem myslel, že mi přijde ten zreklamovaný mikrofon a ten zreklamovaný mikrofon mi nepřišel, protože jsem právě dneska potvrzoval tu reklamaci, ale přišel mi ten nově objednaný a opravdu mi přišel ještě před termínem, protože mě psali, že přijde po 26. září. Tak já už jsem to odstřihl, ten vršek, ale v té krabici jsem opravdu nebyl. Musím se podívat, jestli ta krabička je nebo není, tak teď si to můžeme tadyhle takhle ukázat na tom stole. Jo, jestli ta krabička je zapečetěná, já to prostě nevím, já to opravdu nelžu vám, nekecám, nevím, jo, jestli ta krabička je či není zapečetěná, ten nepořádek mi prosím vás promiňte, tady je fakt pracovna, opravdu, tak já si tady odjedám do klásničku, takže já nevím, jestli... A ne, nezdá se, ale ono to bylo zabalené opravdu v tom obale celým takovým, no vidíte, tady už jsem to zahodil, to bylo opravdu pečlivě oblepeno, zalepeno. Takže tady nic není. Unpacking. Packáme. Packáme, už jsme rozpackali. Takže helejte, tady máme nějaký návod. To nebudu, já to nebudu tady takhle před tou kamerou, prostě tadyhle návod. Jo, návodeček tomu je. Tadyhle je držáček, ten koukám, že je strašně lehoučký, subtilní držáček. Jo, aby byl takhle vidět. Gumičkový držáček s úchytem, bohužel teda bakelitovým, s úchytem na... neinteligentně a nenormálně, no, už je tam ten mrak, tak už to světlo bude normální. S uchytem na normální tlapičku, botičku, jo, ale má ty gumičky, má takové opravdu pružné, protože já jinak používám takové staré černé gumičky do těch držáků. Takovéhle ty, co se dostanou, jestli jste někdo z menšího města,
nebo na vaší vesnici nějaká prodejna, jak bývaly ty univerzální prodejny, tak opravdu zakupte tyhle ty černé gumičky, jestli je tam ještě mají, protože už se prodávají, teď nemám po ruce, takové barevné, jako najdete na řetkvičkách a prosím vás, ty jsou úplně na nic, ty prskají. A tyhle ty černé gumičky jsou velice šikovné, jo, zvlášť do těchto držáčků, velmi šikovné a vydrží, oxidují méně. Tady ty gumičky vidím, že jsou celkem takové pružné. Takže dvojitý držáček na mikrofon je zde. Jo, a teďka vytáhnu mikrofonek. Mikrofonek. Já zase musím, protože tohle je černé, jo, tak zase musím tu krabici takhle poposadit někam. Na té klávesnici se neudrží. Podívejte se, mikrofonek, já ho tady dám na ten ubrousek. Ten mikrofonek je, což už vím, za prvé tady má přehazování. Jo, prosím vás, to nebudu tady ukazovat, říkat, já to ukážu spíš, že na ten mikrofon něco namluvím, jako jo, tady je normálně low cut, jo, čili spodní frekvence, basy, uříznout kvůli větru, potom je tu přepínání citlivosti, jo, stlumení o 10 decibel a tadyhle normální zapínání. Co je tady zajímavého, tak je tady, vylovím z krabičky, šroubovací, ten byl tady v krabice hnedka nahoře, šroubovací konektor, jo, šroubovací konektor, takový to dvojitý, dva samečci, ty se dostanou normálně koupit, tady má ten konektor, tadyhle má závit, takže do toho mikrofonu se zašroubuje. Dokonce to má zaklapávání, koukám, jo. To má zaklapáváníčko. Já to musím takhle vzít do opačné ručičky, no jo. To má zaklapávání. To je fakt úplná premiéra, jo. Já jsem to fakt neměl vybalený. Opravdu nekecám, nemám proč. Jo. Tak. Takže teď je tam zašroubovaný, takže se může na tom takhle příslušně houpat. Tady máme mikrofon a podíváme se, co tam máme ještě. Ještě to máme, kromě toho vypadávajícího molitánu, tak ještě tu máme Dead Cat. Oni totiž na tom čínském nebo hongkongském eBay píšou Dead Kitten a to se mi teda nelíbí. Mrtvý koťátko se mi nelíbí, jsem takový infantilní, ale Dead Cat, hele, dokonce s počívkou. Hele, nejenom chlupy, ale počívka. No, dobrý. A gumička je tam zašitá. To je kvalitní Dead Cat. Tak, Dead Cat navlékneme, teda nejde jen tak. Hele, nejde jen tak jednoduše navlíknout. Teda ty kráso, teda to je. No, kočka je navléknuta. Tak. Takže Dead Cat, tady je dokonce zpevněná, tady cítím, že má kroužek látkový na ten vršek. No, jak se koukám, tak ta spirálka je tam teda nacpaná hlava, ne hlava, ta mřížka. No a co tady ještě máme? Ještě tady máme náhradní gumičky, gumicky. No tak to celkem říkám, to nahradíte těmi černými gumičkami, jestli se někde dostanou, a to velmi dobře. Tady máme silici kvůli chladu, mrazu, promiňte, vodě, prostě vlhku. A co tu ještě máme? Jo, ještě tu máme pytlíček. Sáček, váček, pytlíček, tam se opravdu vejdou mikrofony při nejmenším tři. Takže sáček, váček, pytlíček, sáčky, váčky, pytlíčky použijeme samozřejmě, ale teď je používat tedy nemusíme. Takže sáček, váček, pytlíček zase uklidíme, už tam v té krabici opravdu nic není. No a samozřejmě se podíváme, jak ten mic
bude fungovat, jo? To je asi tak to nejdůležitější, jako jo. Ten Mike se jinak rozšroubuje, tady se mu samozřejmě vyšroubuje ten cuplánek. Jo, cuplánek se mu vyšroubuje. Já vůbec opravdu, já jsem ho ještě neskoušel, to je naprostá premiéra. Takhle se vyšroubuje. Má to pěkně dlouhý zádek, hele. A zde je otvůrek, buď na, jak oni tam teda, já jsem viděl na tom eBay, tam byl odkaz, nebo měli tam video, jako jo, na tu, nebo odkaz na tu firmu Boya. No nekupte mikrofon Boya, když já jsem Boris Jaroš. To je těžký, jo, a buď jsou tam dvě normální tuškové baterie, to je baterie slaný, a nebo je tam takováto klasická 9V baterie. Akorát já teď nevím, nemá je optického přístroje, tak nevím, jestli plus minus. Plus je to malinký. Jo, plus je to malinký a plus jsem to jde dolů, tak já tam založím. Zakládám tam 9V baterie, jo. Tak. 9V baterie založená. Pouzdro zavřeme. A nyní můžeme mikrofon připojit, čili odpojím ten XLR nástavec a připojím tento mikrofon Boya. Teda já vám řeknu, ten tam sedí. Opravdu. Ten tam skutečně sedí. NXka je úplně zachrupacená. Tak. Takže teď jsem si natočil záběr té NXky, to je úplně zachrupacený. Oni mu jdou, tadyhle jdou chlupy do objektivu, jo, z té Dead Cat na tu NXku chce skutečně ještě takhle nástavec s tím kruhovým pavoukem, jo, aby to bylo skutečně výš. Podívejte se na ten šílený provoz, který si v zápětí teda natočíme. Teďka točím mikrofonem Boya a mám vypnutý protivětrný filtr, čili to uříznutí těch spodků mám vypnutý, takže jede vlastně na plnej záhul, na plnou citlivost, na plnej záhul. No, já vidím, ta NXka upravuje ten signál jako do minus 6 decibel, takže uvidím ty výsledky, protože já se jako skoro neslyším, když ty auta stojí, tak tady je opravdu hodně hlučno. Teď nám jede zezadu, teď nám jede vláček. Jo, za mnou tam jede vláček, jo. Já jsem si schválně vybral toto rušné místo, aby bylo opravdu slyšet, jak ten mikrofon nahrává. Já teďka sundám ještě tu Dead Cat. No, teď tady zabočilo auto. Sundám tu Dead Cat. Jesus. O, jednou rukou. Takže teďka mám Dead Cat do ruce, sundal jsem jí. Jo. Ona fouká trošičku míň teďka, jo, ale schválně, jestli to třeba zdůrazní vešky, nebo co. Já teď vůbec nevidím přes to sluníčka, se jenom vedáček. Je to jasný. Takhle vypadá
NX70 s mikrofonem Boya. Takže tento test nahrávám mikrofonem Sony, teďka nevím, ta písmena máte v titulcích, a SM2 stereofonní profesionální mikrofon se 48V fantomovým napájením v nástavci XLR. Já jsem si vybral tuto velmi rušnou ulici Kornovačí, na který bydlím, teď je tu šílený provoz aut. Jo, tak jsem si ji vybral schválně, abych měl za sebou hodně ruchu. Takže já jsem ten mikrofonek dal do toho držáčku, kde teda je napasovaný, když se na to podíváte, tak je tam napasovaný hodně, moc v tom držáčku nekýve, že by tam nějak kýval, to se nedá říct. Teďka samozřejmě nahrávám směrovým mikrofonem, myslím, že ECM SM1, který byl příslušenstvím kamery Sony NX70, má také fantomové napájení. No a zajímavé je, že já jsem k tomu našel tu jednu houbičku, takovou tu kvalitnější, za 90 korun, výrobní cena asi tak 30 haléřů. Ale má trošku větší výdrž než ty ostatní gumičky. Úplně perfektně na ten mikrofonek pasuje, jo. No já si myslím, že teď se natočíme teď schválně s touhletou kamerou. Jo, s tou GVC a dáme si tam ten mikrofon Boya. Natočíme si jiné mikrofony, naturelními, které jsou tady nahoře. Jeden a druhý opravdu má. Jsou tam přímo ty vloštičky u té GVC, no a ten zvuk je docela ostrý, docela konkrétní. Teď jedu bez mikrofonu Boya na naturelní přímo kameře GVC zabudované mikrofony. No. Nejprve já natočím, nemám stativ, tak to vemu takhle. Nejprve já natočím sám sebe, zase je to test, kamera JVC, mám ji v dlani, takže ten obraz se bude klepat, jo, to se nedá nic dělat, i když má zapnutý stabilizátor. A abychom to testovali, teď zase zahýbalo auto. No a teď si kameru vezmu, mluvím ze zadu, to je komentář přímo, a natočím. Šílený provoz. Tak já si myslím, že to by stačilo. Tak ještě srovnání, jo. Ten mikrofon je poměrně dost tučný. A tady je klasický, já si musím jeden odložit, tady je úplně nejklasičtější, teď mu sundám tu hlavičku, no to se mi teda tak nepodaří, no. Úplně klasický, i klasické délky, dynamický mikrofon, no, tak jak oni bývají plus minus stejně velký, tak tady je srovnání s tím mikrofonem Boya, čili ten mikrofon kondenzátorový Boya je opravdu poměrně velký. A teď já se k tomu pokusím, blbá pomůcka, to nedělejte, já se k tomu pokusím takhle přidružit Péťu, Metr Petr, vyměním, ano, vy vidíte, já nevidím. Aby to ještě ostřilo, čili 17 cm. 17 cm, prosím vás, jo. 17 cm, jsou tohle těžký mikrofon, opravdu dynamický, jo.
a jsou poměrně stejně těžký. 17 cm a v průměru má tento mikrofon 4,5 cm. 4,3, myslím 4,5 cm. Zase nevím teďka, jestli je to ostrý, jo, možná vidíte, možná ne, je to opravdu nějakých 4,5 cm, je to napsané v návodu, čili je to docela macek. Takže test mikrofonu Boya VM300PS Stereo Video Condenser Microphone.